Vážená poroto, milí posluchači, jmenuji se Bára Biskupová a jsem studentka gymnázia Jana Valeriána Jirsíka v Českých Budějovicích. A pro účely středoškolské odborné činnosti jsem v rámci oboru 12 tvorba učebních pomůcek, didaktická technologie vypracovala práci s názvem Sbírka úloh z planimetrie konstrukce trojúhelníků. Planimetrie je klíčovou oblastí geometrie zaměřenou na vlastnosti a vztahy mezi útvary v rovině. Tato práce přináší sbírku složitějších konstrukčních úloh s důrazem na trojúhelníky a jejich klíčové prvky. Jedním z hlavních cílů této práce je vytvoření interaktivního a praktického výukového materiálu, který studentům usnadní porozumění složitějším konstrukčním úlohám pomocí programu GeoGebra. Výsledkem či výstupem této práce je didaktická pomůcka, která může sloužit jak studentům při samostudiu, tak učitelům matematiky jako inspirace pro výuku planimetrie. Práce se dělí na část teoretickou a praktickou. V té teoretické zprvu rozebírám konstrukční metrické prvky, dále popisuji a vysvětluji základní pojmy planimetrie a v poslední řadě jsem se zaměřila na trojúhelník a jeho kružnici obsanou a vepsanou. Praktická část se zabývá už samotnou sbírkou řešených konstrukčních úloh na trojúhelníky. Konstrukční metrické prvky jsou značky, které usnadňují zapisování postupu konstrukcí a zkracují popisy geometrických vlastností. Mezi základní patří například kolmost, rovnoběžnost nebo příslušnost bodu k útvaru. Kapitola o základních pojmech se zabývá takovými geometrickými prvky, které tvoří základ planimetrie. Čili popisuje různé typy přímek, úhlů a jejich značení, což je důležité pro pochopení vztahu mezi nimi. Nejdůležitější kapitola o trojúhelnících pojednává o jejich vlastnostech, o klasifikaci a také se zabývá kružnicemi, jež jsou s nimi úzce spjaty, tedy kružnicí obsanou a vepsanou. Zabývá se také rozdělením trojúhelníků podle délek stran a podle velikosti úhlů, což poskytuje přehled o jejich různých typech. Tato kapitola se dále zabývá i speciálními úsečkami, které můžeme v trojúhelníku najít, tedy výškami, těžnicemi a středními příčkami. V poslední řadě máme ukázku, jak vypadá kružnice obsaná a vepsaná. Praktická část se zaměřuje na aplikaci teoretických poznatků. Každá úloha začíná rozborem, ve kterém jsou určeny zadané veličiny a vztahy mezi nimi. Následuje postup konstrukce, kde jsou jednotlivé kroky systematicky zapsány pomocí metrických prvků a geometrických pravidel. Dále je potřeba zanalyzovat podmínky řešitelnosti, které určují, zda má úloha jednoznačné řešení, více variant nebo je neřešitelná. Závěrečná diskuze pak hodnotí získané výsledky a navrhuje možné alternativní postupy. Není však povinná. Přidala jsem ukázkový výstřižek z práce, který demonstruje, jak je úloha formálně zapsána. Tento obrázek ilustruje strukturu zápisu, včetně rozboru, postupu konstrukce, podmínek řešitelnosti a samozřejmě samotného odkazu na model v GeoGebře. Každá konstrukční úloha je definována 3 různými prvky. Na přiloženém obrázku je zobrazena samotná kniha GeoGebra, kterou jsem nazvala planimetrie. V rámci ní jsem vytvořila kapitolu věnovanou konstrukčním úlohám na trojúhelníky. K
té může mít přístup každý, kdo bude disponovat sdíleným odkazem. Pro demonstraci jsem do práce přidala také 2 samostatné příklady, konkrétně příklad 6 a 8 s výslednou konstrukcí, které čtenář najde v příloze. Po kliknutí na odkaz se nám úloha zobrazí v programu GeoGebra, kde můžeme pomocí interaktivních prvků tvořit nové úlohy zcela s novými parametry. Podobně je to tak u dalšího příkladu 8. Opět je zadán 3 různými prvky a v GeoGebře díky posuvníkům můžeme zjistit, za jakých podmínek konstrukce už nebude řešitelná. Tato práce přináší ucelený přehled planimetrie, přičemž veškeré použité metody a prvky jsou předem vysvětleny v teoretické části. A proto se čtenář v té praktické části nesetká s ničím, co by nebylo předem objasněno. Hlavní výukovou metodou by byl konstruktivistický přístup, kdyby si studenti sami aktivně vytvářeli a manipulovali s geometrickými objekty pomocí interaktivních prvků GeoGebry. Tento přístup podporuje samostatné objevování souvislostí a umožňuje studentům postupovat vlastním tempem. Pomůcka může být také využita při frontální výuce, kdy učitel bude prezentovat postupy konstrukcí, nebo při samostudiu, kdy si studenti mohou procvičovat a generovat nové úlohy. Díky interaktivnímu přístupu si také rozvinou schopnost logického a prostorového myšlení. Zároveň tato pomůcka může umožnit učitelům obohatit výuku o moderní technologie. Tato práce také tvoří jistý základ pro další rozšíření. Do knihy Planimetrie může kdokoliv ze studentů přidat novou kapitolu, například o mnohoúhelnících, nebo vytvořit samostatnou knihu, například o stereometrii. A tím by pak mohla postupně vzniknout rozsáhlá učebnice planimetrie našeho gymnázia. Práce úspěšně zpracovává složitější konstrukční úlohy a umožňuje manipulaci s konstrukcemi pomocí programu GeoGebra. Věřím, že tato práce přispěje k modernizaci výuky planimetrie a ukáže, jak efektivně lze využít moderní technologie při výuce. Děkuji za pozornost.